anebo jako plocha, jo? Jenom plošně, že budu mít takový povrch prostředku je prázdný, jo? Nebo, takže já si nechám solidní, tak to potom všechno můžeme projít ty vlastnosti, necháme si solid, protože když mám ten původní prvek jako, cože? Původní prvek jako solid, takže musíme mít tady druhý prvek jako solid, aby se nám odečetlilo sebe. Tady to nemůžu odečít od solidu třeba surface. Jo, takže nechám to jako solid. Další varianta, to když rozkliknu tady tu, to okno nabídek, jo, nebo to roletový menu, tak můžu si vybrat, jestli chci vlastně vzdálenost, do které to chci vybírat. Ta první varianta je, že přímo zadávám číslem nebo vzdálenost vysunutí, jo, já to mám teďka ještě takhle, teď vidíte, že mě to vysunuje na druhou stranu, já to chci provrtat jakoby skrz ten hrad, takže změním tady tímto tlačítkem, změním orientaci sem a teďka vlastně můžeme vyzkoušet ty jednotlivé varianty, jo. Ta první teda jsem říkal, kotou si přímo zadám, nebo číslem si přímo zadám hloubku, když tam mám 300, tak tam mám 300, když tam dám 50, jo, tak je to jenom pocem a tak dál. Ta druhá varianta znamená, že mě to vlastně vytvoří od té mé definované skici, kde já jsem od té roviny, v které jsem to skicoval, to vytvoří na každou stranu, jak do hradu, tak na druhou stranu zahrad, mi to vytvoří jakoby stejně dlouhý vysunutí. Jo? Já když to teď zmáčknu, tak si dívejte, co to udělá. Jo, že mi to jakoby, a když to začnu rozšiřovat, tak prostě tohle tam má definovaná skica, jo, a já předtím, když jsem měl 50 od skici jenom jakoby na levou stranu, tak teď mám jakoby možnost je extrude up to next surface, který zaškrtnu, tak by mi to mělo vysunout jenom od této skici po další, nebo od této plochy, řekněme, v té mám tu skicu, po další plochu, to znamená po tuto by to mělo vysunout, jo? Po tuto. Já když to potvrdím, to je to v prčicích. To šlo skrz. Aha, moment, já tam mám ještě, já tam ještě přidávám materiál. Tady ještě teda, když se ubírám, teď pořád přidáváme materiál. Jo, já jsem se k tomu nedostal tímto tlačítkem, změním z přidávání na odebírání materiálu. Teď už to teda bude vrtat, jo. No ale up to next surface by to mělo jít po tuto plochu. Ještě jednou to zkusím. Jo, teď to je, nevím teda. Jo, aha, proto, já jsem měl předtím extrude a měl jsem to tady jakoby přidaný, nebo měl jsem to ještě nad touhle horní plochu, takže mě se to chytalo do další plochy až sem, tohle byla ta další plocha až v té střeši, jakoby, jo, to já mám teda blbě definovaný ten prvek. Takže já to ještě zkusím upravit. Které jsme měli vytvořenou skicu, to znamená od této roviny, tím směrem, jak to vysunu, tak první rovina je hnedka tady ta druhá, jo? Takže tady se to zastaví. No, se to teda zobrazuje přes celý den, ale zastaví se to hnedka tady na té druhé rovině. Jo, to mě provrtá vlastně součást skrz všechno vlastně. Jo, udělám mi to díru skrz. Zase když já můžu jít buď na to extrude druhým tlačítkem a edit definition, a nebo když se mi podaří, jo, jsem přímo u toho a zase, teď tam mám přímo označenou tu díru, jo, vidíte modře, že mám označenou tu, vidíte to tam, je to tam, vidíte trošku ta modrá barva, označenou díru, když zase začnu klikat na pravý tlačítko, tak se přepíná mezi jednotlivými prvkama, mezi jedním extrudem a druhým extrudem. Já mám teď tu díru a když to déle udrží, jo, ještě jsem to měl označit, teď tu díru, teď jako vykliknu levým tlačítkem, červeně tím označím, déle pravým tlačítkem, edit definition, tak jsem zase, jak kdyby kliknul na to v tom stromě, jo? To je prakticky to samé. Zase edit internal zpět potřebuji. Jo, ale edit definition, my jsme byli u té čtvrté varianty. Ta pátá varianta, jak to říct, ta pátá varianta mě tak
nějak pořádně nefungovala. Ono to, víte co, nejdřív vám ukážu tu šestou variantu. Ta šestá varianta znamená to, že vlastně já to vytáhnu do mnou označené plochy, jo. Řekněme, že když to chci jenom po tady tu zadní plochu, jo, tak kliknu na tu zadní plochu, tady se mi to zobrazí, jak to zhruba bude, a když to vyvrtám, tak to je jenom po sem, jo. Ale já když to obecně vezmu, tak všechny díly, které jsem kdy tvořil, tak buď jsem je zadával přímo jakoby délkou, jo, že třeba i když jsem chtěl všechno, maximálně přemýšlel, chtěl všechno provrtat skrz, tak dám provrtat skrz, jo, nebo tu variantu, že chci provrtat všechno, ale zbytek si myslím, že v pohodě stačí normálně provrtat pomocí té první varianty, jak jsme si ukazovali s tou kolkou. Určíte si vzdálenost, může to být klidně dál, nemusí to být nějak přesně, nebo když to chcete přesně, tak si to tak dáte. A myslím si, že v pohodě s těma dvěma variantama si vystačíte na všechno, co budete potřebovat. Tam máme také tohle teda odebírání materiálu, tohle je změna směru, jo. Směru vytahování, když tam mám teda něco normálního. Tohle je změna směru, tohle je odebírání, teď se mi to přeplo zase na přidávání materiálu, teď tam mám odebírání materiálu a tohle je služba Thicken, to znamená, že mě to udělá, jako ta díra nebude durk provrtaná, ale udělá mi to jenom jakoby díru, jak kdybych prostě od tohoto tělesa odečetl třeba trubku, že mi tam ještě prostředek jakoby zůstane, to si teďka ukážeme, takže ještě zaškrtnu tuhle možnost, zadám tloušťku stěny, jakoby té trubky, řekněme třeba dva, jo, tady už to tak trošku vidíte, já si to dám třeba takhle dál, to mi to šlo až pod sem, a když to odpajkuju, tak vidíte, že mi to odečetlo, jakoby, že mi ten prostředek tam zůstal, jenom jakoby to tělo té trubky, kdy mi to odečetlo. Ale řekněme, že za tím prvním extrudem jsem to chtěl třeba, řekněme, zaoblit, tuhle hranu zaoblit tak, aby nevím, prostě nějakým větším radiusem, který by mi zasahoval už tady do téhle díry, jo? Řekněme, to říkám příklad, takže já když, abych nemusel mazat to druhý extrud, tak já chytnu vlastně levým tlačítkem za to insert a posunu se o úroveň výš, jako by to přesunu v tom stromu. Když to pustím, tak se mi jakoby suppressne nebo jakoby zdeaktivuje to extrude 2. Podařilo se vám to? Jo, když to chytnu, posunu zpátky, tak se mi zase jakoby zase extrude. Placement, define, vyberu tady tu horní plochu. Sketch. Musíme si naskicovat reference, sketch.